Jo, vyběž teď dál. Rozhoďte na dítě. Dej mi možno. Tady moc nikdo není, v pohodě, ne? Stůjte! Už večerek proběhla. Včera jsme se viděli. Tady už takový večerek jenom proběhla. Zapni se to. Jsem pár jako nahá. Fajruješ? Jsem jako nahá. Já mám problém, já jsem má vždycky problém uvidíte. Jo. Právě. Jako bývá, je to striptér, takže... Vy se nemáte co oblec? Jsi to nahá? Já počkám. Ježiš! Ale tak já budu. Počkej, co mi tady. Tak, no, zapno. Vlastně se mi, ale moment, kde jsme. To mi tady dělá depilaci. To mi tady dělá depilaci. Jo, zkrátej to trochu, ať vypadá jako hasi. Já budu. Ranušky skočíme, tak si vypěr. Tak dlouho to roste. Se budu to tvařit. No zapni si tu přilbu. Počkej. Mně to padá, já mám malou hlavu, by si měli vzat dětskou. Tam to není. Dětskou verzi nemáme. To je. Prosím tě, zapni, ona neumí ani zapnout přilbu. To si chodila do hasičů. Co tě to v těch hasičích naučili, jako? No blbě, no tak vidíš, no. Na obodě to dáváš. Já na převychovu jít asi. No ne. A dítě, to hned to. Tak asi. A dítě, rozhodí. No ty? Sama. Jako já sama, počkej. To je hasička do bazénu. Hanke, to je skoro jako savice. Ale pláček, to je vaše děbucha, jo? Já jsem nikdy nedělala, Kriste, pane. To mě zníte, proč mi nevzali sady. Myslím, že se prvně podívám na ten stroj. Ale říká, jsme ji vyměnili. Co jde? Jo, na životě ani co v ruce nedržím, aby byl netrvá. Ještě druho. Nehrb se u toho. Já musím, já mám to. Ten dýchací přístroj. No právě. Ona se zrání, Peťo, neblbni. No právě, počkej. Víš, že to je naši jesko. Krása. Dobré, nechni to tak. No, za tři. Za dvě. Za tři. Za dvě. Arketa, ty jsi jak plážová hasička. Plážová. Plážová. Pláž na pláž. Že jsi mě přištěta. Nemám. To vysníknu. Pojď to. Pozor, ať to nezdáme žádné potky. Ale může jít, když jsme dneska porušili, všechno může jít. Fakt, že to ty to držíš, tež jak. Tak já s tím jsem nikdy nedělala nic, no. Dobrá. Na školení posad, ona pila. Všetkým nám přišla, která zpráva. Ona sa já se nevzala. Je ve středu velká slava. Markéta svůj geburták tu slaví. A také malé hody s Pavlíkem připraví. My všetci, co ju máme rádi, jsme tu přivadili. Abychom to společně oslavili. Ale předtím, než to oslavíme, tak na tebe, co si k ostatním rozradím. Aj. Jako vždycky. Je tomu právě 30 let. To jsi poprvé spatřila tento svět. Ráno v 6.00. Hned od malička jsi krásným dítěm byla. A proto se hned do hasičů přihlásila. Základní školu si úspěšně vychodila. A za holičku se vyučila. Při soutěžích si nás reprezentovala a pak se bohužel až za Pavlíkem do Pavlíka našeho zamilovala. Jak bohužel? Bohudík. Mě někdy brečeny říkám. Po další době i svatba byla, ale předtím si komu porodila. Synka, jak ze škatulky máš a do hasičů
On nechce. To je výchovou. Problémové dítě. Ale za tu doma, co v hasičách služíš, tam na jednu flašku dluží. No je tak? Doma právě, jasně. Ano. A nebo my tobě? A taky, ano. Ty jsi obětovala na takovou dálku, jsi za náma jezdila a trénovala? Ano, ano, tak. A co ten svůj povedený chlop? Nové auto ti nekupí, ale furt chodí na nakupy. Velké peníze zarobí? Ty, ano, Markéta má narozeniny. Já už jsem měl. Slyšel jsi tak? Ne. Velké peníze zarobíš a druhého potomka nezrobíš. Jo, no, no, no. Snáš se. Je tomu právě 30 let. No, nemusíš. Ten jsem ti dal, abys byla šťastná. A milovala, yeah. Co víc by si mohla přát o to, aby se každý, co tu jsme, pokoli a pokoli, co by mohla dát. Ale co víc si můžeme ještě dát, snad jen ruku zkusu a blahu. Ale předtím, než ti všichni já věděla, že přijde nějaké ale, Markéto, tak si tu hadici musíš smotat, ale abys to neměla takové jednoduché, ano. Víš? A víš, jaké to mají ti hasiči? Čtyři. My dneska porušíme veškeré pravidla. Morgany. Ale Morgany, ne Morgany. Takové ty... Ty jenom vás upravila v každém oknu. To se nadýchneš, já? A to už mi říkáš. Ty otáhni, takže se tu vybulíš. Vy máš první pomoc, když musí dát na zdravotní. Já jsem zdravotník. A co to smotej? A co jsme jedna jede pozvou? Počkej. S týma holýma nohama. Maria Markéta. Jak si to naučil? Měla tak moc jednoduché, pan Klače, ona musí být všestranná. No pojď, pojď, ještě tu máš druhou. Samozřejmě, paní Bačková. Mám je to může? Jozef. Tak. Kroky. Pojď. Pojď, to se mi táhá, kroky. Raz, dva. Teď to. Veda, ty neumíš motor hadicu? Ne, já jsem to zrobí tenis. Ukaž, ještě ten veselý výraz musím vyfotit. Moc šťastná je. Velmi. Tak jedna vyšla, ještě máš druhý pokus. Ještě druhou. Petr pustil ten vzduch. Myslím za, že poničím dal víc. Marké, tak to vydrží ten vzduch. Tak kolik pomačuje píska. A ona má tu masku. První se mi vykala vlažu. Nefuňta. Jo, my tě jenom kontrolujeme, Marké, v pohodě. Ty jsi jak na Šfredu, jak první. To bude opička rychlá. No, Pavel, dneska bude spát jak důvěk. Že by i dnes? Jako když je to každý den, jak jo? Jak důvěk a vždycky přijde. Vždycky někdo přijde. Dělej. Dobré, nehy to tak. Ne. Markéta to zvládla. No, tam vytrhali,
Že nikomu to nedávají dýchat, nikomu to nedávají dýchat. Jako z té masky, jo? Já. Dezinfekce bude. Nikomu to nedávají dýchat. To nevzali strát do roboty na dezinfekci. No já myslím, že i celou tu bombu bych dala normálně.